Já chci dělat to, co ty až vyrostu. Ty máš to svý a já mám Tehtu. Tehtu ti přináší tolik známé a tolik zakazované věci ze světa dospělých. Nabízí skvělou zábavu, rozvíjí tvoji představivost a také tě něco naučí. Teď máš svůj ovladač, mobil a klíče od auta jako táta s mámou. Já chci dělat